Ahoj děti, máte určitě zpěvníky před sebou. Je to obráceně, jo, když se na mě budete koukat, protože já se na sebe taky koukám, abych se tam vešla i tady s tím otvorem, abyste viděli rytmus, i tadyhle nahoře, abyste viděli, takže já se vidím a vy mě vidíte obráceně, což může být trošičku pro vás i výhoda. Takže dáme cestu, najděte si to. Nebo nemusíte hledat podle zpěvníku, jak chcete. Tak, C. Tak, snažím se tak, abyste mě viděli. C. Je tam G, bare. To už známe, vidíte ho, jak se hraje. F. Je vlastně to samý, ale od prvního pražce. Ami. Amo, nebo taky amo. Poslouchejte, jak to zní, aby vám to dobře... abyste to dobře umáčkli, aby to tam nedrnčelo, nechrastilo. Víte moc dobře, co jsem vám říkala. A to je možná všechno. Aspoň já to tady takhle mám napsaný. G. To jsem říkala. Tak jo. Tak jdeme na cestu. Od Krištofa. To máš kus. Doufám, že tam máte tříčtvrťový rytmus napsaný. Já to nemám před sebou, ale vždycky tam hraju tříčtvrťový rytmus. Tříčtvrťový je raz. Tou cestou, tím směrem, líbych se dávno měl dát. Když sněží, jde to stěží, ale sněhy pak tají u sněhy. Ti zanechty slíbí a dají víc síly se brát, na dně víc stávat, než brát. A i když se vleče a je schůdná jen v kleče, donutí přestat se zbytečně ptát, jestli se blíží. Co pod mě mi lžou. Zacouvám zpátky a plítvám řádky, co zvou, že už mě doma neotevřou. Proudem na lusknutí prstů se začí hned smát, mít svůj chodník slávy a před sebou davy a přes hroucená záda být součástí sáda, ale zpívat a hrát, kotíky líbat. A vlastně už ze zvyku donutí zase zbytečně ptát, jestli se blíží cíli, kolik zbývá víry, kam zvolu svodidla, co pod mě mi žou. Zacouvám zpátky a plítvám řádky, co zvol, že už mě doma neotevřou. Dáme konec a my bez ukazováku C, bez ukazováku D, F. To můžete zkusit jednou. A my, ukazovák pryč C, ukazovák pryč F, D, pardon, F.
pozice. Tak. Takže možná to bylo trošku s chybičkama slovníma, ale to nevadí. Určitě umíte dobře číst, nebo tu písničku dobře znáte. Takže tohle to máme cestu, taky hezky trénujte. Ještě je tam takový malinký. Může se tam dát v těch slokách, kde my jsme hráli a my, tak se tam může hrát D. Jo? Potom to zní trošku jinak. Zní to tou cestou, tím směrem, prý bych se dávno měl dát. Teď bude to D. Kdy sněží, jde to stěží, ale sněhy pak tají. Tu sněhy i zanechty slíbí a dají. Jo? A v refrému a my. Možná je tohle trošičku lepší, jo? I z toho démy, když máte démy, nebo démol, a budete držet tenhle ten ukazovák, prostředník, a zvednete ukazovák a malíček, a z toho přijdete krásně na F. Jo? Démy, F.